konečně zase na výlet. A to mám taky tlačit? Proč? Do méně vzdálených osad si určitě něco stopnem. Mírně zvlněná náhorní planina pásu pohoří jihovýchodní Indie je ideální pro pastevectví i zemědělství. Z nedalekých nevysokých kopců sem stéká vláha po většinu roku a tak na zdejších polích vesničané sklidí nejméně dvě úrody ročně. Základní komoditou je rýže, která se tu pěstuje opravdu ve velkém. Poté, co jsou sazenice pečlivě vsazeny do milionů jamek, už moc práce na polích není. Stačí jen regulovat zavlažování do jednotlivých teras s úrodou a vyhlížet sklizeň. My jsme si vyhlídli zapadlou vesnici Malikuda. Malou už podle názvu. Ukrytou ve stínu stromů náhorní planiny. Při práci je vidět hlavně ženy. Chlapíci se totiž musí snažit vydělat nějakou rupí v nejbližším městě, takže přes den na ně doma moc nenarazíš. Osmělení předchozími dobrými zkušenostmi z Horaly vstupujeme do vesnice celkem bezostyšně. Na venkovské poměry mají domy docela v dobré kondici, co říkáš? To jo, a na indické poměry se tu šuruje, smejčí a pere až moc. Děti mají v sobotu školu jen krátce a tak se kolem nás brzy točí dav nejmenších zvědavců. Tím pádem o nás za chvíli ví celá vesnice. Přesto zde panuje klid, jako by tu návštěvy vlezlých sněhuláků byly na denním pořádku. Centrum osady tvoří zhluky domů spojených do dlouhých řad. Mezi nimiž přirozeně vzniklo jakési velké nádvoří. Řekněme náves. Tady se nás ujímá aktivní domorodec, který cítí povinnost bílým sáhybům vše náležitě vysvětlit. My jsme zvyklí dělat všechno venku, na ulici. Tady se vaří jídlo a zde naléváme rýžovou pálenku. No jen ochutnejte. Ne, tenhle nevalně zapáchající rýžový kvas si nechám ujít. Jistě jste si při příchodu sem všimli za vesnicí našich hrobů. Pokračuje v exkurzi náš samozvaný průvodce v hnědém roláku. Jen nechápu, kam tím míří. Skoro každá vesnice má svou malou komunitu křesťanů. Je nás tady celkem 60. A jsme na to patřičně hrdi, stejně jako na náš nový kostel. Na závěr nemůžeme odmítnout pozvání domů. Obrázek Ježíše nad dveřmi, ale jinak téměř prázdné, temné pokoje, kam chodí domorodci jen spát. Což bude co nevidět, neboť se naše návštěva v Maligudě příjemně protáhla a na zmiňovaný hřbitov už slunce vrhá dlouhé stíny.
zatímco my musíme myslet na návrat, na vesničany čeká vlahý večer, kdy musí dohnat to, co přes den nezvládli. Tak ať se daří. A ať se vám podaří v tom nočním rámusu cikát usnout. Dělej něco, nebo uhoříme. Klid, žádná panika. Plameny sice vypadají hrozivě, ale domorodci, aspoň doufám, mají vše pod kontrolou. A mně to teda moc pod kontrolou nepřijde. Není tu kromě nás ani živáčka. Přesto jde o pravidelné vypalování podrostu v řídkých lesích okolo horských vesniček. Musíme věřit, že přes tu kouřovou clonu dorazíme k našemu dnešnímu cíli. Naštěstí jsme si na to dnes najali jeep, jinak bychom se k domorodým horským kmenům kolem osady Mačkund vůbec nedostali. Za tu námahu to však jistě stálo. A naši radost nemůže pokazit ani přehrada, kterou na stejnojmenné řece postavili. Já bych se na to podíval trochu z té lepší stránky, myslím pohledem odborníka. No, to jsem zvědavá. Tak například samotná hráz. Spíše hrázička. Ale díky délce vodní plochy několika kilometrů je tu vody na napájení elektrárny dostatek. Odvádí se umělým kanálem, jakousi řekou. A co je na tom tak zvláštního? Že teče po několika vodních mostech a dokonce tunelem vyhloubeným napříč celou horou. Nakonec prudce padá obřími trubkami k turbínám. Vidíš tam vzadu? A blíže opravdu nesmíme. Stačí nasednout do vozíku, který mi spouští do elektrárny obsluhu. Jenže ouha, jakmile správce uviděl naše foťáky, z prohlídky odvážného technického projektu nic nebude. Vodopády na řece Mačkund patří k největšímu unikátu celé západní části indického státu Orisa. Kolem však zůstává prázdné řečiště plné obřích balvanů. Domorodce okolních osad to zanechává v klidu. Dokonce i příslušníky horského kmene Bonda, jednoho z mála, který ještě žije v izolaci od zbytku populace a udržuje si své původní tradice. Získat povolení k návštěvě není jednoduché. Naštěstí několik podnikavých žen v tradičních krojích přichází turistům vstříc. A za svůj zjev pak nekompromisně žádají finanční odměnu. Ještě, že se v okolí nachází také horské osady, kam lze vstoupit bez obav. Přestože i tady vidíme ve větvích cukrových palem nádoby, signalizující výrobu pálenky, jež často nekontrolovatelně jitří emoce horalů. Však také v minulosti alkoholový mok pomáhal vesničanům dostat extatických stavů při jejich pohanských rituálech. Dnes už obyvatelé horských kmenů přijímají životní styl civilizovanější majoritní populace a tak i tady život ubíhá lenivě indickým způsobem. I když tato osada patří k nevýznamným, pro nás bezejmenným výskám, její návštěva je nám velmi cenná. Aspoň na chvíli se zastavit, přimhouřit oči a představit si život prostých lidí tak, jak tu pozvolna plyne již po staletí. Život na pětníku kolem svých malebných domků uplácaných z hlíny a rákosu. Hlavní zemědělskou plodinou je i tady rýže. Úroda je právě sklizená, zrní i sláma řádně uskladněna, jen na několika polích se ještě sklizené klasy musí vymlátit.
poslouží k tomu plácek s kůlem uprostřed a kopyta z kotu domácího. Jakmile si na nás vesničané trochu zvykli, osmělujeme se nakouknout i do jejich skromných příbytků. Ale no tak, děvčata, o z těch stranou, vždyť budete filmové hvězdy. Prostí horalé zde žijí ze dne na den podle toho, co jim zítřek přinese. Ze své minulosti si přinesli povědomí, že musí zůstat nezávislí a postarat se o obživu svou a svých potomků. Jiné ambice snad ani nemají. A že už k tomu nepotřebují vzývat animistické modly při různých rituálech jako dřív a že se oblékají do obyčejných látek, co jsou dnes k mání, vždyť je to přirozené.